divadlo, žádný herečky. A teď tohle. Tak už mi to konečně řekni, jakého kluka jako Buka si zase stvořil? Aničku. Zpala průměr, říkal i průměr a potu. Platí to o všem druzích kultury, umění, divadla, platí to i o muzikálu. Londýn Meka, stejně tak jako Broadway, stejně tak jako řada produkcí v západní Evropě, ale neznamená to, že všechno, co přichází z Londýna, je jenom samé. Uczelnie otrzymają także obligacje na 3 miliardy złotych.